Jiří Veselý, čekal vítězství prostě Ivana Hřičanem a poté, co ve dvou setech porazil Matiase Bachingera, tak jak se cítíte po utkání? Tak dobře, já myslím, že jsem dneska odehrál svoje utkání. Bylo to podobné utkání, jako bylo v sobotu. Myslím, že se hrál velmi rychle. Přímky moc, nebylo to o to moc nějakým způsobem vyměňovat a jenom to držet v kurtě, ale samozřejmě dneska už ty výměny byly delší, já jsem se líp hejbal, tak nějak jsem se trošku víc zvykl i na ten kurt, protože přece jenom v tom tréninku je to nějaký, ale potom v tom zápase člověk trošku se hledá, zvlášť samozřejmě potom, když delší dobu nehrál, takže dneska jsem se cítil na kurtě velmi dobře, samozřejmě na úvod jsem byl trošičku nervózní a nějakým způsobem jsem necítil úplně rytmus, ale myslím, že potom od toho stavu, třeba když jsem si podržel to těžké podání, tak jsem se tak nějak rozehrál a podal jsem opravdu velmi, velmi solidní výkon. Bylo tam vůbec něco, čím vám soupeř dělal nějaké větší soupeře, problémy? Tak on ten výsledek vypadal samozřejmě jednoduše, ale ono to tak jednoduché nebylo. Myslím, že spousta gamu byla přes schody výhody a opravdu to byly, řekl bych, trošičku jatka, ale samozřejmě já jsem potom vždycky dokázal nějakým způsobem ukočírovat hlavu, zůstat tak nějak víc v klidu, nesnažil jsem se úplně ty výměny urychlovat a já si myslím, že potom on tak nějak trošičku začal panikařit a začal dělat víc a víc chyb a tím samozřejmě potom práci trošičku ulehčil. Jste tam vyhrál několik opravdu dlouhých a těsných výměn. Myslíte si, že právě to mohlo i rozhodnout o tom utkání, že jste si pak více věděl, naopak soupeř začal trošku víc chybovat? Určitě. Já myslím, že to utkání bylo obecně těch pár míčích, samozřejmě 6-6 nevypadá hladce, ale přesně jak jste říkal, bylo to víceméně pořád schoda výhoda a kdo ví, jak by to bylo, kdyby třeba některý gamy vyhrával, určitě by se třeba hrál daleko víc a ten výsek by samozřejmě určitě byl taky daleko těsnější, takže jsem rád, že jsem vyhrál. Vy jste vlastně pečetil výhru svého týmu, postoupili jste do finále. Jak jste to vnímal, že zrovna vy jste to mohl tady doma ukončit? Tak jsem rád samozřejmě, že jsem tady doma před domácím publikem dokázal zajistit ten postup do finále a přece jenom tady prostě mám obzvlášť na tom turnaji vždycky velmi, velmi dobré výsledky, takže jsem rád, že se tak nějak s tím rokem a obecně loučím vlastně vítězně a je tady vlastně doma, takže je to všechno super. Myslím vás možná proto víc, že se nebude to finále hrát a tak? Tak mrzí určitě, samozřejmě pro nás je to trošičku z ruky jet do Prahy na finále, ale já myslím, že nám jde o to, abychom získali titul a jestli to máme bude hrát tady, nebo v Říčanech, to nám je relativně jedno, hlavně, abychom vyhráli.